41 43 linky S6, dopravce České dráhy do stanice Ostrava Střed a Ostrava Hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 46 minut přijede k nástupišti číslo 1. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 3142 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdek Místek a Frenštát pod Radhoštěm s odjezdem 17 hodin 6 minut přijede k nástupišti číslo 1. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku.